Ahoj děti, podíváme se na kapitolu větší o, menší o, strana čtyři a nejdříve se podíváme na úvodní pergamen, který si necháme vysvětlit od Matýska. Tak Matýsku, už jsme zvědaví, co to budeš dělat. Počítáš kuličky jedna, ale neříkáš jenom jedna kulička, ale říkáš jednotky. Čtyři jednotky, pět jednotek, šest jednotek, Sedm jednotek, osm jednotek, devět, deset jednotek. Teď si zdal deset kuliček, deset jednotek dohromady a vznikla ti desítka. Tady máš jednu desítku a počítáš dál. Přidáváš další kuličky červené, čtyři, pět jednotek, šest jednotek, sedm jednotek, osm jednotek, devět jednotek, deset jednotek a vznikla ti další desítka. Máš dvě desítky, čili nyní máš před sebou 20 kuliček. Aha, takže my se na ten pergamen podíváme a tady je znázorněné číslo 11. První jednička znamená počet desítek. Ta desítka se skládá z deseti jednotek. Druhá jednička, to jsou ještě další jednotky za tou desítkou. Takže jedenáct, jedna desítka a k tomu jedna jednotka. Dvanáct, jedna desítka a dvě jednotky. Rozumíte? No, hned si to prověříme. Podíváme se do cvičení jedna, přečteme si zadání. Rozložte daná čísla na. Desítky a jednotky. Máme začít číslem 12. Tak jo, já si vezmu tady kuličky, jako měl Matýsek. Dvanáct kuliček si vezmu a teď koukám. Aha, mám to rozložit na desítky. Tu tady vidím jednu. Jedna desítka. A ještě tady jsou jenom dvě kuličky, dvě, jednotky. Kdybych to měl znázornit penězi, tak tu desítku bych zaplatil jednou deseti korunou a jednotky dvěma jednokorunami, takže bych měl jednu desítku, dvě jednotky, dvanáct korun. Tak, fajn. Čili jakže? Kolik desítek má číslo 12? Jednu desítku a dvě jednotky. 18. Zkusím to třeba i na číselné ose, jestli to tak bude fungovat. 18. Takže 18 je tady. Mám rozložit na desítky a jednotky. Takže tady je desítka až sem. Jedna a už napíšu jenom D jako desítka a jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, osm. Jednotek. Kdyby to mělo být penězi, jedna desítka, jedna desetí koruna, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Korun dohromady 18. Takže zpět. Tady se nám ztratila jedna desítka, dvě jednotky v čísle 12, ale my doplníme ještě osmnáctku, jedna desítka, osm jednotek. Devítka nemá žádnou desítku, takže nulu tam ani psát nebudeme, ale je tady 9 jednotek. 20. To bylo na té tabuli kouzelné, že jo? Tam byly dvě desítky, dvě desítky a žádná jednotka. První tabulku jsme udělali společně, ale já si myslím, že tohle není těžké a vy to zvládnete úplně sami.